když jsi pořád vybíral? Tohle je jiné. Je na světě už 20 let a jako já jí miluje i 5 milionů lidí. To je nějaká celebrita, ne? Zpěvačka nebo herečka? No, je svým způsobem slavná. Skvěle stavěná. A báječná je nejen v ložnici, ale i v kuchyni. No nekecej. Nissan Qashqai již od 349 000 korun.